Krásný den. Krásný den, zdraví vás Štefan a Iveta z tradiční ajurvédy. Najdete nás na stránkách tradičniajurveda.cz anebo na facebookové skupině Tradiční ajurvéda. A co jsme si pro vás v tomto krátkém videu připravili? Připravili jsme si nějaké tipy na aktuálně přicházející podzim a podíváme se také na ajurvédu z pozice, nebo na ženu z pozice ajurvédy. Venku totiž začalo pěkně pršet a je chladno, fouká vítr a to nás právě inspirovalo hodně k tomu natočení tohoto dnešního videa. A právě dneska a právě přicházející podzim je velmi důležité období právě o péči nejenom o svoje tělo, ale taky o svoji mysl a o svou duši. Takže pojďme se podívat na pár tipů. Nejdůležitější je asi se začít hodně oblékat. Bylo babí léto skoro, bylo velmi teplo ještě včera, předevčírem. A my bychom měli věnovat pozornost tomu, jakým způsobem se oblékáme, protože začíná foukat studený vítr a jsme pořád zvyklí na to, že nosíme tričko a kraťasy a to určitě není dobré. Je dobré se oblékat teple, vzít si už dlouhé kaloty, případně svetr. Takže je to velmi důležitá součást. A zejména ženy bychom měly mít stále ledviny v teple, podbříšek a můžeme si taky zahalovat, kdo je citlivější na krk, tak vlastně nějakým šátkem, protože tohle období je velmi takové zrádné, že přes den je sice ještě hezky, ale ty rána a večery už ne, takže tohle je jedno z důležitých typů na podzim, hodně a teple se oblékat. Další věc je úprava stravy. Už by se měla jíst tepelně upravená strava, tepelně upravená zelenina, případně i ovoce, celkově vařené jídlo a určitým způsobem omezit syrové jídlo, to znamená syrovou zeleninu, která by se obecně neměla konzumovat téměř vůbec, až na určité výjimky, ale také přestat jíst tropické ovoce a čerstvé ovoce, ale tepelně si ho upravovat, třeba na snídani. A taky přidávat zahřívací koření. Můžete si začít už přidávat do jídla zázvor, skořici, hřebíček, nebo si více začít vařit třeba nějaké zahřívací čaje, jako je zázvorový čaj, nebo přidávat do čaje trošičku medu. Samozřejmě ten med vždycky přidáváme, až je čaj vychlazený, to znamená med nikdy neprochází tepelnou úpravou. Med by měl být do 40 stupňů Celsia, nejteplejší, protože dle ajurvédy a taky dle včelařů, pokud med zahřejete příliš hodně, tak se med stává toxický a místo toho, aby nám prospíval, tak nám naopak otravuje organismus. A co ještě pro sebe můžeme na podzim udělat, tak je začít se zase saunovat. Saunování je perfektní, ideální je, když si zakryjeme hlavu, to znamená, buď máme možnost být v takové té ajurvédské sauně, že jsme vlastně jako hlava vystrčená, když ne, tak si aspoň zakrýt hlavu ručníkem, nebo jsou dneska už nějaké saunovací čepice, takže hlava stále zůstává, vlastně nezahřívá se, nebo si můžete případně, když v té sauně mají k dispozici led, dát na hlavu led, pokryt si tu hlavu, ať už nějakým ručníkem nebo čepicí, a saunovat se. A pokud nemáte ani čepici, ani ručník, můžete si udělat pěknou ledovou kuličku a s tou si potírat průběžně hlavu a tím se je schlazovat. Je to velmi důležité, protože přehřívání hlavy není z hlediska ajurvédy vůbec dobré. Takže i v létě, a to zase můžeme probrat v typech na léto, chránit si hlavu před horkem. Co se týče saunování, je dobré taky využívat v rámci saunování i oleje a potírat si tělo před saunováním olejem, protože se nám ten olej dobře vstřebá, na něj se navážou různé škodlivé látky a následně se vyloučí. Vlastně ten olej nám pomáhá dostat ty toxiny z těla, to znamená, že vlastně skrze kůži se dostane do zažívacího traktu a vlastně ty toxiny z toho těla se nám lépe odstraní.
No, A jsem jenom chtěla dodat, že s tím souvisí i olejové masáže na podzim, v zimě jsou, nebo celoročně, ale zejména na podzim, v zimě jsou skvělé olejové masáže, kde je dobré využívat právě zahřívací oleje, takže jestli chodíte na masáže, tak řekněte své masérce, masérovi, aby vám třeba tam přidal sezamový olej nebo nějaké jiné zahřívací oleje. A nebo si můžete dělat i takovou svoji jenom lehkou automasáž, to znamená ve vaně si natřít zejména velké klouby sezamovým olejem, nechat si tam trošičku toho tepla z té sprchy a vlastně tímhle způsobem taky podpořit, jak už to zahřívání, tak vlastně i to, že tohle to snižuje vátu, možná se tomu ještě budeme věnovat, možná jste už slyšeli o těch váta, pita, kafa, ale váta to je taková jako jedna z dominantních doš teďka na podzim, která je dobrá sklidňovat, kterou je dobré sklidňovat. Váta jako doša, neboli energie, zapříčinuje to, že nám je zima, je to energie, která je pohyblivá, to znamená, zvyšuje se právě působením větru, který máme na podzim. A také se zvyšuje i tím, že jsme v chladu, případně v suchu. Já se ještě vrátím k těm olejovým masážím. Ty jsou opravdu velmi dobré a je dobré před masáží jako takovou se dobře zahřát. Takže tradičně se třeba chodívalo na chvíli do sauny, kde se otevřely pory a následně probíhalo i olejování. Normálně se to dá udělat tak, že si člověk dá horkou sprchu, otevřou se mu pory, pak se naolejuje. Ale jak se pak následně zbavit toho oleje? Není to úplně jednoduché, ale jako dobrý tip je použít cizrnovou mouku, která pěkně ten přebytečný olej, který se do vás nevstřebal, vsaje do sebe a dá se velmi jednoduše z toho těla ten přebytečný olej sundat. A další výhoda cizrnové mouky je v tom, že vám nebude zacpávat kanalizaci, protože olej jako takový zacpává kanalizaci, takže to není vhodné. Nebo odpady. A nebo odpady, tak je to myšleno. Super. No a jenom tak v rychlosti ještě aspoň pár tipů v péči o sebe, to znamená o svoji mysl, o svoji duši. Tam je důležité a hlavně pro nás, pro ženy, ale já myslím, že pro všechny, najít si čas na sebe, zastavit se, nechat si opravdu chviličku na takovou jednoduchou relaxaci. Můžeme si v nějakém dalším videu říct o nějakých relaxačních technikách, pustit si příjemnou hudbu, mantry jsou skvělé, navodit kolem sebe příjemné prostředí, udělat si to kolem sebe hezké, dát si na stůl třeba nějakou květinu, protože ty podzimní večery, kdy už začínají být dlouhé večery, brzo tma, tak vlastně nás můžou tu náladu a tady tyhle ty vnitřní pocity trošičku zhoršovat, proto je důležité si to prostředí dělat příjemné, uvařit si třeba nějaký dobrý čaj na sklidnění, nějaké bylinky ideálně, no a nebo dělat nějaké dechové cvičení a o tom bychom taky mohli si říct v nějakém dalším videu. Určitě a taky není špatné si třeba zapálit svíčku, vodnou svíčku s příjemnou vůní, tak, aby jsme se co nejvíce sklidnili. A i tím, že na podzim se zkracují dny, je sichravé počasí, tak tím si můžeme zpříjemnit tu náladu, protože ubývá sluníčko. Takže uvařte si nějaký dobrý čajík, sedněte si večer a místo televize se jenom dívejte třeba do té svíčky nebo na nějaké oblíbené pěkné obrázky a udělejte si takovou fakt jenom chviličku pro sebe, zastavení se, sklidnění se, nalezení se na svoje emoce, na svůj třeba jenom dech, a pozorování svého dechu a takovou chvilku si dopřejte každý den. Děkujeme vám za pozornost, budeme se těšit v některém z dalších videí a přejeme vám krásné dny, krásné podzimní dny, protože podzim je nádherný, podzim je takové sklidnění, zastavení se, příroda vlastně jde do toho svého spánku, a aby mohla nabrat energii, aby mohla načerpat, takže takovým způsobem můžeme i my nabrat energii, zastavit se a vlastně zase věnovat se jiným hodnotám. Mějte se krásně. Krásný den.